Tak, ahoj lidi, já vás zdravím a dneska jsem vám chtěla ukázat, jestli se mi to povede, jak naše Micka si bere něninko, akorát, že jindy je vždycky někde v bytě, no a momentálně už teda na něj čeká, tak zkusíme to, jestli se to povede. No, takhle vždycky čeká, protože ho máme tady takhle na okně. Micinko, ty chceš něninko? Co, chceš něninko? Ano, tak dáme něninko, jo? Tak, no, jo. Jsou nasypěty. No. Hele, něni. Něni. Po, ty se opřeš o sporák. Pojď tady si vzít něninko, hele. Tady máš něninko. Já on už krát. Tady, hele, ty si trdlo. Mici. Strašně škrábeš. Jdu. Si, pojď, hele. Pojď tady. Pojď. Meci. Naňu. Tady. Meci. Pojď tady ke mně, pojď. Micinko. Hele, tady. Pojď. Tak no. My tomu říkáme ňaňo, viď? Mici. No dneska se to nevede, jindy dělá paňáčky a všechno možno. Tak. A vždycky si někde. No. No tak nic, tak to bylo takový pokus, jak Micinka papá ňaňu. Tak odpoledne chystám nový video. Léto hlavně pro pihlatý holky, tak čau.